Ahojte, vítám vás u dnešného videjka. Dneska máme už 11. díl z hry World of Tanks. Já vím, těšili jste se na to. 10. díl, nevím, jak se vám líbil, tak tady máte 11. V minulém díle jsem měl 3 nové tanky. Toto DSPSI, Škoda PS a VZ44 jednotka. Ale jak jste si všimli, mám nový prémiový tank A45 alebo EV201. Měl by to být lepší tank jak ta Škoda T45. Já jsem s ním hrál včil 3 hry, lebo už ho mám vylepšeného na hodnosti 6. A asi určitě ubírá víc jak ten Škoda T45. No, však to sami posoudíme. Dáme jednu hru Škoda T45 a jednu hru A45. Osilovače zapnuté, všetko. V minulém díli jsem nevyprávěl v ten 10., lebo jsem měl robotu. Jsem akorát natáčel jináčí videjko do budoucna. Tak já jsem len takto hrál, jako se předikoval. Koukal jsem se, jak se to má správně hrát, to World of Tanks. Nemáme být moc vpredu ještě najprv, aby nás nezestrelili. Musíme jít vždycky tak bokem, jak jsem já na té mapě malinké vidíte. Jdeme tak bokem, pri bordry musíme jít za kopcama. Vidíte, tam jsou všetci ve středu, oni jdou všetci do středu. Bum. Trefa do černého. Trefa do černého. To musíme dát, ten nemá žádné štíty. Dostali to. Zabíječ je mrtvý. Rychlost palby se snížila. Vyřadili jsme je. Jo. Ubrali jsme mu tak 250 průměrně. Máme půlku životu dole, ale tam je i Challenger. Nevím, či jde po nás. Skvělý zásah. Kováme se za to. Ojoj, káve. Tam je kávečko. Ale je mrtvé. KV1 ubírá přibližně 130, nějak tak. KV2 400. KV3 350. KV1 175, tak 200 ubírá. Je to tak rozdělené, nevím. Jdeme na... Ojoj, tam jsou dva. Jdeme z boku. Mám poškoděný tanku, mám jen jak půlku životu, tak proto jdeme pomalší. A poslední tank byl z 58. To nevím, co je za tank. Ještě jeden takový zásah a je po No, nich. ubírám tak 250 já. A jo. Sotva jsme ho škrábli. Ne? Tvrdě jsme je zasáhli. Už nemá, jsem mrtvý. Dorazili jsme ho. Tak ne. Yes. Zdali jsme to.
Co je? Za 5000. E25 stíhačka. Stíhač tanku. Vyzdvihneme si odměny. To je odměn. Ještě truhlu. Dostali jsme certifikát. Dobre. Tady je náš plán. A ideme našu hru prvú s týmto tankem. Jak ste si všimli, aj mám prémiový účet na 5 dní, dostal jsem ho, ano, včera. Včera, lebo jsem zabil ze Škodu 45 kg v jednej hre. Má o 100 životů méně jak hen, skoro to je 45. Ale tento strašně rychlo nabíjá, ten je velmi dobré, to je velmi dobré. No. Dívajte, vystřelím. A jak má rychlo nabité, to je perfektné. No, počkáme tady chvilku, lebo nechci, aby mě zabili. No vidíš. Mě vidí. Toho si nedáme tok. A špiča ho zabili. Opa, tam je hel. Tam je stejný tank, co mám já. Tam je stejný tank, co mám já. To je 201. Nepřítel zasažen. Jaký, kdo mi ubírá 300? Musíme jich to nejsilnější zničit. Nejrychlejší. Mají aj Black Prince. Máme je. Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Trefil do černého. To je dole. Je po nich. Zajděte další cíl. To dáme. Já si zaberu Black Prince. Poškodili jsme jejich pancíř. On se nějak tež rychlo nabíjá. Tahle prošla přímo skrz. Kam ho ubírá, to kolko ubírá. Pořádný zásah. Pojď do něho. Odrazila se. Je po nich. Najdi nám další cíl. Druhá bitva za náma, vyhráli jsme. Dobre, tak posehla hra s našou VZ44-1 si dáme a na budúce si dáme další díl Staré stroje. Staré stroje budeme mít. A budeme možná na budúce hrát aj s mojím jediným stíhačem tanků, co mám. To nevím, co je. Wow. Wikis MTBčko. MBT.
No dobre, dáme si z VZ-ku a končíme dneska. Keď dáme za sebou 3 hry, tak budeme rádi samozrejme. Musí být vedľa tanku někde, nemůžu být sám. Aby jsem hned nechcípil. Kamu jeď? Tento pomalší nabíja. Já jsem vystřelil, omylem. Část munice, ale naštěstí neexplodovala. Kamu je mu tomu bylo? Oni mají Vasolta, to nedáme. Mají odstřelovače Vasolta. Stíhač tanku, abyste viděli. AKV, který 29 je šťastné trio, no to už. Musíme je prohrávat. Kamu tady nikdo není vedle mě, alebo co, jak to nastřívat? A je tady Jesko. Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. No to bylo až nasadné. Zasáhli náš pás, už dlouho. Nepřátelské vozidlo zničeno. Hej, ale tam jsou ty... Jest. KV3, T29. Sú mŕtvi, ešte Vasolto a zničili sme jej trio, jedno z najsilnejších trio. Takže tam je T20. Zasáhli nám pás. Neprorazili jsme pancíř. To je můj náhodí. Mě strašně málo životů nedají hned na ráno. Rozbitý tank mám. To je 29. Jde dole. No super. Vasolto. Nevadí lidi. Musíme aj prohrávať. Tak, ja vám ďakujem, že ste sa stavili na túto premiéru alebo aj stream. Uvidíme sa zas na budúce. Za týden tak vyjde videjko zas. Lebo zase začne týden škola, to nebudeme mít čas. Já se s váma ještě loučím a čaute.